Ahoj, milí klienti, přátelé a známí. Často slýchávám věty, on je duchař, on je ezoterik. Já tyto termíny nerada používám, ale vždycky říkám, žijeme všichni na planetě Zemi, máme tělo, máme mysl, máme 5 smyslů, máme také 6. smysl. Rozdíl je v tom, jestli člověk žije vědomý život nebo nevědomý život. Vědomý život je, že si uvědomuje už věci, které mu vadí, které chce změnit a ví, že za vše si může sám v tom životě, že je to zákon přitažlivosti. Tak jako nevědomý člověk si přitahuje určité zkušenosti, ale viní tím venkovní svět. Ještě nepochopil, že strůjcem svého štěstí a života je on sám. A proto vám přeji krásný den, abyste kráčeli vědomně, ne v roli oběti, ale v roli tvůrce. Mějte se krásně a někdy zase naslyšenou. Ahoj!